Už to tak by the way natáčí, tak jsem tebe. Tak se dokousej. Aha. Já byl jiný hlasný. Takže čau, vidíte u nový oběd. A dneska tu mám speciálního hosta, který žvejká chleba. Počkáme minutku, až se to dopapá. Zdrav! Tak, super. Takže dnešní video půjde o to, že já mu něco naflákám na hlavu, že udělá nějaký účes, aby vypadal jak dement. A potom on se mi pomyslí tím, že udělá to samý. A určitě teď dělá nějaký strašný ksichty. Nedělá, páni. Takže se radši na to rovno vrhnem. Gotta stay high all the time to keep you off my mind. První ptá na tebe, tak se nějak jenom otoč takhle. Jsi strašně nespolupracující typ. První mu tam nasypu nějaký takovejhle... Neřík mě učeš. Jo. To je zajímavý. Jsi Samara. Tak první tam hodím nějaký takovejhle teda pudřík. Krámy. Pozorím dopředu, nevím jak se to používá. Tak jo. Vypadáš jako strom, který kvete. Nemůžu. Ty tak vypadá jak normálně dítě. Já vím. Ale prosím, ty jsme už tolik věcí. To je strom, ale... Tak, máme jít. Tak. Máme? Ne. Ne, to vydržíš. Tak. Hezky to voní, no. No vidím, že voní, je to aspoň jednou. Chci být tak oslová figurína. Co vidíte? Já mám ještě... Ne, nemám. Toto bude nová moda... léta. To se neuvidíš. Jejík. Tak. Poslední, zavři oči. Tak se ukážu kamery. Tada! Ne. Já myslím, že se to povedlo. Já nechci jenom tyhle dvě vlasy. Ale to je úplně na nic. Kam to chce? To je úplně na mokrý vlasy. Ne, zajímá. Chci postříkat hlavu. Ne, ne, ne! Doufám, že se ti to nelíbí. Jinak tohle je narovnání vlasů, takže mi to stříkáš úplně zbytečně, já to mám vyželený ty vlasy. Já si dám kadeřnice. Ale nadále. Ale se vrhnete tam vidět. Jsi to bude mít bílý. Všechno. Ty vole, padá to i na mě. Ne, tak vypadá. Počkej. Co děláš? Však se používá pudr na vlasy? Chci to všechno na postel. Nemáš tam nic. Na Elvise Presleyho na něco? Tyhle, já si ty vlasy upravovala. Jinak tohle to docela dost dobře drží, takže pochybuji, že to já sundám do zítra. Já jdu zítra do divadla, protože já všim rozjet. Nejdi, já učil to divadlo. No, ty vole, jo. Pro mě je postrach pro všechny. Mami. Oh, ty vole, ale počkej, to bolí jako. Tak po, ty vole, nešel do toho, asi do toho, ty nešel. No dobrý. To stačí, to stačí. Hele, já jsem tebe tak přišla nebyla. No dobrý, fajn. Chceš to vidlo? Ne, chceš si to neznamo. Au, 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 Matyáši, no tak. To závěr. Tak já se potom chtěl upravit. To stačí. To stačí, počkej, se není hotový. Hele, jako, musím říct, že to drží dobře. Pojď sem, ještě na tobě to padá, tak aspoň by to bylo dobrý. Ne, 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 ne. Jenom trochu, aby to drželo, nedrží to.
No dobrý ku... Tak pojď, zase si sedí nějak normálně. Musím říct, že učit tohohle z toho cápka chemie je docela prdel, protože podle něho je základní řečitec nonil. Viď? Nebo putan mutan. Tak. Toto bude všechno pro tohle vid. Takže doufám, že se nám naše účesy líbějí. Musím říct, že on by mohl být kadeřník, viď? Že by kadeřník prostě dnešníka? Šňupeš to na ten práže na ty vlasy. Na melaničku? Tak jo, toto bude vše pro tohle video. Ještě jsem chtěla připomenout teda je taková detail, že v pátek to meet and greet bude od 14:30, protože Kerry potom musí jít do Hradce. Informace v popisku, máte tam, i na něj budete mít Instagram. A nelajkujte to video a nekoukejte na něj. Jo, vlastně vůbec se tyto video nepouštějte. Ne- Takže uvidíme se u příštího videa. Čau! Ještě vám hodím do popisku jeho kanál na YouTube. Teď jsem to vůbec, máš tam fakt něco? Jo. Tak jo, tak vám tam hodím jeho kanál. A nikdo ho neodebírejte, protože to je strašný. Jau! Takže čau. Aby ta uvedla na pravou míru, jak se to co používá, jelikož to nepoužívám jenom na videa, tak abyste to věděli. Tak tohle to je teda normálně fixace, to vám udělá, protože vám drží vlasy. Lak na vlasy, ano, lak na vlasy. Tohle je teda to vám rovná ty vlasy, to je pod želičku. Na vlasy, když si to vysušíte ručníkem, potom to vyfénujete a pak si vyželíte vlasy, nebo si to vlastně ani nemusíte žehlit. A tohle normálně pudr na objem, ten tam se nepoužívám, jenom mám fakt hodně sprží vlasy. A teda tohle video bylo hodně takový vysmátý a trochu tak jako pro srandu, tak to taky berte. Takže s vámi ještě rozloučím normálně, takže se uvidíme příště a ahoj! A ty vlastně ten kapitán půl spadne a já mám strašně pocit, že tam ještě nejsem vidět. Musíš nějak podle... Ne, ty se nehejbej, ty jsi tam byl dobře, stůj! Nedržu. Tak mi řekni. Tyhle teď tam zase bude... Se ještě tam vidět pohled. Tak si sedni. A musíš nějak potom pozdravit. Už to uvíst? Budeš... Ne, protože mi volá. Ty vole, tak já tady mám zaplít zase nám kameru, demente. A jo. No tak to polož, nebudeš to žrát. Tak se dokousi. Takže čau, vidíte do nového videa. Jak jdeš ven? Jo. Chceš naučit to chemii a chceš tohle? Jdi nabí. Aha. Se nenabí. Tak, se přestaň tlavit. To by uvodou chcela natačet nebudu, že jsem ustavila vždycky. Máš uh-huh. Tady všude chleba, to dokousej. Já počkám, až to dokouš, tak já zatím vysvětlím, co, by, co budeme dělat. Takže, dnešním videu... Kurva! Au! Takže v dnešním videu... Já se musím soustředit. Takže... Takže dnešním... Toto bude nová móda... Móda, ty vole. Móda... léta.